Ahoj, drazí přátelé! Moc vás zdravím a ráda bych vám poslala vzkaz. Naše planeta stoupá a my musíme jít s ní. Naše příležitost, abychom v sobě rozhodli a ukotvili to, že jsme duchovní bytosti a neovladatelná hmota, je nyní obrovská. Jde o božské vědomí v nás, o naši duši. Ano, o to se hraje stále, po staletí a nyní tento boj vrcholí. Asi si, drazí přátelé, neumíme ani představit, jak moc může být v našem světě vše jinak. Vzdejte se proto povrchních reakcí. A projdete dávným oblakem strachu a bolesti, postaletí tvořeným k hluboké pravdě zatím vším. A my projdeme. Vážně. Vše je možné. Jen každý musí projít sám za sebe. Každý musí osvobodit sám sebe od své bolesti a vzpomínek. Každý musí poznat pravdu, své duchovní podstaty. Moje knihy jdou se mnou, jsou mojí vizí, mým spojením, jsou příběhem smyslu mého života, jsou z vesmíru, jsou já, jsou pravda. Moje poslední kniha, si úžasná, je poselstvím pro ženy, výzvou. Pro spojení s hloubkou svých citů, bez ohledu na potvrzení zvenku. A protože v nové zemi vznikají nové vztahy, vztahy opravdové a zpřízněné, více spolupracující a naladěné, vzniká proto i poselství pro muže, mojí novou knihou, kterou právě teď píšu. A kniha se jmenuje Jsi úžasný. Tato kniha teď žije se mnou. A ač to jindy nedělám, ráda bych vám poslala jednu kapitolku napřed. Jmenuje se Pravda. Víte, pravda neřve. Pravda jen je. Odpočívá, až bude objevena, až bude pocítěna. A je nejvyšší ctí každého muže, i každého člověka. Je to celoživotní práce každého z nás jít za pravdou. Je to nejhlubším smyslem našeho života. A možná, že nastává čas, abychom se s touto pravdou navždy už spojili. Děkuji vám, že jste, drazí přátelé a buďte v klidu, neboť jedině tak pravdu ucítíte. S láskou, Zdeňka. Kapitola Pravda z připravované knihy Jsi úžasný. Je čas dostat se do svého středu. Odvíjí se od něho vlastně všechno. Od středu můžeme začít, anebo tam můžeme skončit. Je to začátek i konec, střed nekonečného odvíjení, stoupání, ale i padání. Střed je místo, kam se chceme dostat, neboť je všudy přítomné a prolíná se vlastně vším. A co je hlavní? Střed je pravda. Pravda, pravda, pravda. Je nejvyšší ctností nás lidí, je nejvyšší ctí každého muže. Pravda je něco, co nás nevždy potěší, ale vždy nás osvobodí a ať chceme nebo ne, posune nás zase o kousek dál. Pravda je smyslem našeho žití. Naším věčným průvodcem je světlem na konci tunelu, někdy je největším strašákem, ale největší a nejhlubší láskou. Celé dějiny, jestli to slovo můžeme ještě použít, jsou pro nás otázkou, neb nevíme, do jaké míry se s pravdou opravdu viděli. Není dnes jasné téměř nic z toho, čemu jsme říkali dějiny a čemu nás ve škole učili. Přesto, ať chceme či nechceme, či ať jsme byli jakoliv zmanipulováni či ovlivněni, v každém z nás leží věčná otázka. Otázka, která není-li zodpovězena, roztáčí kola dějin, tvoří naši karmu a opakované lekce. Ano, zajímáme se vždy jen o jednu věc. Možná, že jen na podvědomé úrovni, ale známe ten pocit. Něco v nás se stále ptá: Je to pravda? Byla to pravda? Jenže, pokud pokládáme tuto otázku a toužíme po odpovědích, žijeme. Pokud ji přestaneme pokládat, jsme zaživa mrtví. Vždy se něco nějak dělo a někdo to nějak viděl. Záleželo na interpretaci určité osoby, která se problematikou zabývala. Hlavně na tom, komu ta osoba sloužila, nebo kdo se jí snažil poroučet, či jakkoliv jinak ovlivňovat. Někdy záleželo na celé skupině či na určitých vládnoucích kruzích, které sunuli něco někam, a tak dále. Zkrátka, ať je to jak chce, ptáme se. Tak jak to vlastně opravdu bylo? Můžeme mít i někdy pocit, že se to nikdy nedozvíme. Přesto však za pravdou musíme jít a za ní se v každém okamžiku být. Být se za pravdu, Neznamená bojovat za ni, ale ptát se, pídit se, zajímat se, cítit, čekat, mít záměr, neulpívat, otevřít se, nepřít se a trpělivě zkoumat okamžik za okamžikem a rozhodovat se. Zkrátka a dobře připustit, že to mohlo být klidně i jinak. Vzhledem k tomu, že stanovit výslednou pravdu bývá někdy těžké, nebo se to tak může jevit, mnoho lidí proto zaujme alibistický postoj, nevím, ale noční přístup je to jedno. Nepomůže vám to ale, protože Bůh či vesmír vědomí ve vás, vy sami či jak chcete této vševědoucí a vše zahrnující síle říkat, stejně ví, jak to bylo. A pokud je vám to skutečně jedno, pak vám to musí být doopravdy jedno. To znamená, musí to být pravda. To je celé. Vlastně pravda je to jediné, o co tady jde. A jak to opravdu máte, se vždy nakonec pozná. Někdy hned, Někdy brzy, někdy později, někdy po létech, někdy po staletích. Ale pracuje se na tom, neboť lež je potlačovaná pravda a tím pádem lež pravdu posiluje. Nakonec je pravda vždy odhalená. Je to nevyhnutelné. Vše spěje vždy k pravdě, neboť jakákoliv lež se nakonec sama zhroutí, nep není podstatou našeho světa a není v souladu s boží vůlí. Pravda, na kterou nejvíce dosáhneme, je naše pravda v každém okamžiku. To je to, co si v danou chvíli opravdu myslíte. Možná, že ani ne myslíte, ale jak se s tím cítíte, či jak se k tomu stavíte? Bez boje a ovlivňování kohokoliv, ano, ano, tak to asi je, tak to vidím, to si myslím. A že to tak skutečně je, poznáte podle vnitřního klidu, který cítíte, a také podle toho, že vám to budou rozumní lidé kolem vás věřit. Na naší mandale je pravda ve středu. Pravda, je střed, střed všeho. Jak jsme si že řekli, je za vším, je ve všem, je smyslem, je cílem, je otázkou, je i odpovědí. A na našem obrázku je to plachetnice na vlně. A to je pravda, pravda a jen pravda. Je čas přestat poroučet větru vát a respektovat, že věci jsou zkrátka tak, jak jsou. Na vlně pravdy principluj a za pravdou boží vždy pevně stůj. Každý tvůj krok musí být pravdivý. Vidíme-li situaci pravdivě, budeme obdarováni. Pravda je úleva, pravda je záře v nás i kolem nás. Vše, co říkáme a vidíme pravdivě, dává nám sílu a přináší nám energii. Vše, co je nepravdivé, energii nám bere a oslabuje nás. K pravdě se musíme dobrat, ponořit se do ní, cítit ji, milovat ji. Žít sní, žít ji. Ano, pravdu musíme žít a v souladu s ní jít. Pravda prostě je, anebo není. Je to soulad, který máme sami se sebou. Naše pravda, ať jakákoliv, nás uklidňuje a většinou nikoho nedráždí. I když úplně se to říci nedá, neboť existují i lidé, které dráždí právě ten klid, který z určitých souladných lidí vyzařuje. Pravda v každém okamžiku otevírá srdce a dělá místo lásce. Láska se rodí z pravdy. Možná, že se, drazí muži, teď ohradíte a řeknete: Co když to ale vážně nevím? Jistě, i to je možné, ale musí to být pravda. Na jednom mém kurzu nám nedávno jedna úžasná žena vyprávěla na téma našeho automatického nevím fascinující příběh. Povím vám jej. Maminka dvou dětí se vydala se svými dětmi na hřbitov, kde byly pochováni její rodiče. Seděla na bobku vedle hrobu a zamyšleně zametala náhrobek. Byla myšlenkami někde jinde a nesledovala svoje děti, které hopkali kolem. A jak tak mávala košťátkem a ometala kraj hrobu, pozorovala ji její dcera. Byla také zamyšlená jako maminka, ale trochu jinak, neboť holčička náhle vyslovila neuvěřitelnou otázku. Maminko, cítí babička to šimrání? Piv, pav, probrala se maminka. Cože? reagovala zmateně. Já nevím, dodala ještě. Děti se na ně zkoumavě zahleděly. A k jejímu velkému překvapení byly plny pochopení. To nevadí, maminko, že to nevíš, chlácholila jeho holčička. My se tě zeptáme znovu, až tady budeš ležet. A bylo. Co na to říci? Asi nic, že? Nevíš? Dobrá. Dostaneš stejnou otázku znovu. Vesmír se nespokojí jen tak s něčím. Nezbavíme se ho. Bude se ptát znovu a znovu, dokud se nedobereme k pravdě. Klidně po staletí. Nejde mu zacpat ústa nějakým nevím. Říkej nevím, jen když opravdu nevíš. Jinak pak opravdu nebudeš vědět. Nebuď líný. Než se zamyslíš, zamyslí se. Mluv pravdu. Jinak se budeš znovu a znovu dostávat do podobných situací, které ti budou dávat novou a novou příležitost poznat pravdu. Neposuneš se, dokud neproboříš jakoukoliv lež. Lží je myšlená i nevědomost. Či automatické a jakékoliv bezobsažné chování či tvrzení. Lež chce být rozpoznána a přeje si přerodit se do pravdy. Jinak roztáčí naši karmu. Jedeme pak znovu a znovu a znovu. Zeď, která stojí mimo své základy, anebo je založena na křivo, prostě jednoho dne spadne. A nebude sloužit svému účelu. Naše zaklínadlo nevím, které používáme, jen abychom se věcí zbavili a nemuseli jsme je řešit, je poměrně typický mužský přístup. Pánové, promiňte, ale vaše nekonečná touha poklidu, který ale hledáte venku, je marná, tam se najít nedá. Tedy dá, ale není to ten klid, o který tady jde. Je to přístup, který se pak projevuje jako stagnace, neochota, lenost, rezignace a zatuhlost. Klid vnitřní to je ten, po kterém každý touží. To je to plynutí, které navazuje a přivolává další souvislosti a rozvíjí se. I rozvíjí nás. A toho dosáhneme jediným způsobem poznáním pravdy. Ano, vážně. A pravda je pravdou, když je v souladu s Boží vůlí. Až tam bychom měli dojít. Ať to stojí, co to stojí, jedině pravda nám dá vnitřní klid. Je to neuvěřitelné, ale i tehdy, když se nám to vůbec nelíbí. A možná, že právě tehdy. Nastav svůj kurz, drahý. Ve jménu pravdy řiď svoji loď. Nevadí, že máš teď pocit, že pravdu neznáš. Nevadí. Jen v jejím jméně pluj. Měj ten záměr, Buď kormidelníkem pravdy a ona se ti bude ukazovat. Je to její přirozenost a protože ji chceš, tak ji dostaneš. Přišli jsme sem na zemi z dalekých hvězd, abychom prožívali život. Ano, prožitky jsou náš cíl. Přej si proto ty nejkrásnější. A tak pluj za prožitkem pravdy. Pěstuj v sobě touhu poznat pravdu. Nevíš, co to je, ale musíš zatím jít, drahý muži. Je to tvá nejvyšší čest. Jsi rytířem lásky, která se rodí z pravdy. Třeba se stane něco úplně jiného, než jsi představoval. Nevadí, vážně to nevadí, Začni třeba jednoduše. Zhluboka se nadýchni a dýchej. Dýchej pravdu. Bez dýchání pravdu nepoznáš. Jen pluj za pravdou a tvůj život se naplní, nebo dopluješ do přístavu jménem láska. Šťastný vítr do plachet, drahý muži nech poznání pravdy tě vede a řídí každý tvůj krok a naplní tvé srdce nejvyšším smyslem ve smíru, v každé vteřině, i právě teď. A proto mluv pravdu. Tvůj směr, ať řídí tvé srdce, a přístavem domovským nechtě láska, a Bůh ať ti pomáhá na tvé cestě. Odevzdej svůj nejistotu, která pramení z nepoznané pravdy. Propoj se s pravdou ve smíru ve svém srdci a chtěj ji prožít ve svém životě. Jsi úžasný, drahý. Jen mluv pravdu. Chtěj znát pravdu. Žij pravdu. Konej pravdu, měj prosím ten záměr, neboť jedině v pravdě poznáš, kdo doopravdej jsi. Jedině pravdou v sobě změníš náš svět.